U našeho mikrofonu máme naši posilu, která už přišla v zimě během toho nešťastného období, Zdeňka Kofroně. Zdeňku, pojď nám říct, jak ses objevil ve Znojmě. No tak objevil jsem se ve Znojmě, byl jsem hráčem vlastně Kroměříže a dostal jsem laso od pana Prokeše, že by potřebovali posílit brankářský post, tak jsem si dal 14 dní na rozmyšlenou v zimě a celku mě to lákalo, nová výzva, tak jsem říkal, proč ne, tak jsem na to kývl. Ty jsi zmínil Hanou, v podstatě, jestli jsem se dobře díval, si téměř neopustil, tak teď se tady dostal úplně na jih Moravy, tak liší se to v něčem? Ne, neliší se to v ničem, akorát ta dálka dojíždění na ty tréninky, jinak vlastně všude je všechno stejný, tráva je všude stejně zelená, takže možná je tady větší teplo na jihu, ale jinak ničím se to neliší. Ty jsi dneska vyzkoušel v přípravném zápase proti Havlíčkově Brodě i tento náš stadion, tak jak se ti líbí? Stadion je nádherný, akorát teda upřímně já teda nemusím moc kolem stadionu atletickou dráhu, že to jeví takovým větším dojmem, ale jinak zázemí, šatny, všechno je nádherný, krásný stadion. Zažil jsi i sluníčko v tom druhém poločase, tak to bylo asi nepříjemné. Nepříjemný to bylo hodně, protože sluníčko bylo hodně nízko přímo hráčům i mě do očí, z té levé strany to bylo hodně nepříjemný. No. Pojďme k tomu dnešnímu zápasu. Dnes jste hráli proti dalšímu diviznímu soupeři Havlíčkově Brodu. Vyhráli jste 2-1, ale jak bývá řečeno, přípravě o ty výsledky tolik nejde. Přesto, jak jste ten dnešní zápas viděl? No myslím si, ty první 2-3 zápasy jsem byl ještě na dovolené, to jsem neviděl, to nemůžu hodnotit, ale proti minulému zápasu si myslím, že to bylo lepší. Měli jsme i víc gólovek, vzadu už jsme si víc rozuměli, nahrávky, myslím si, že už to mělo hlavu patu. Teď to teprve začínáme všechno pilovat, myslím si, že to jenom ta hra půjde nahoru, si myslím. Trenér po vás chce po všech hráčích, aby se komunikovalo. Ty patříš mezi ty zkušenější hráče našeho kádru, tak od tebe se to asi čeká o to víc, i proto, že držíš post brankáře. Ano, přesně, od nás golmanů a stoperů je od všech trenérů známo, že bychom měli hodně mluvit, pomáhat do braně a čím víc budu mluvit, tím bude méně šancí a tím si víc pomáhám. Takže ano, trenér nám dává hodně pokyny, aby jsme mluvili, komunikovali hlavně. No. Co kabina, tak jak jsme zmiňovali, už si přišel teda v té zimě, ale to jste ještě nemohli být tak pohromadě, takže teďka se tak možná vzájemně poznáváte. Tak jak to vidíš? Jsou tady samozřejmě ještě hráči na testy a není ten kádr ještě zdaleka uzavřený? Jak říkáte, poznáváme se, protože byla první korona, že jsem tam chodil nějací noví hráči na testy, takže se poznáváme, ale myslím si, že máme dobrou partu a ještě by mohl přijít jeden, dva hráči a bylo by to super, si myslím. No. Dneska jste hráli v době, kdy čeští reprezentanti hráli proti Chorvatsku, tak neprotestovali jste? Ne, neprotestovali, ale samozřejmě mrzelo nás to, mohli jsme hrát třeba hoďku dřív, aby třeba by přišla i víc diváků. Mrzí to, že mohli jsme se dívat, ale je to hra, nevadí. Aktuálně, když děláme tenhle rozhovor krátce po zápase, tak jestli se nepletu, tak stále jsme hráli s Chorvatskem 1-1, ještě ten zápas neskončil, ale vás teďka čeká ve středu další domácí zápas proti diviznímu Přerovu. Přerov už asi je z části Haná, tak možná už o něm něco víš, nebo ne? Máte pravdu, je to kousíček od nás, od Prostějova je to 20 km, ale abych pravdu řekl, oni hrají divizi a moc tam nikoho neznám, takže abych pravdu řekl, nikoho tam neznám, nevím. Přesto zase by v tom zápase asi mělo být trošku poznat, že už je to zase další přípravný zápas a zase něco po těch trénincích mezi těmi dvěma zápasy jste se naučili. Teď mluvím samozřejmě o celém mužstvu. Jo, já doufám, že jo, že to zase půjde vidět. Zase budeme mít další tréninkové jednotky, budeme se více hrávat, teďka už budeme dělat víc taktiku. Předtím jsme jenom dělali kondici, posilovnu, s tím balonem jsme byli málo, tak teďka budeme převážně na trávě, tak já doufám, že zápas od zápasu se to bude jenom zlepšovat. No. Ale budeme hrát zase proti diviznímu týmu. Za mě ten divizní tým se víc vyhecuje, prostě hraje proti silnějšímu soupeři, takže pro nás to bude o to těžší, ale i takový zápasy musíme hrát. Ještě poslední otázka mě napadla k tomu dnešnímu zápasu. Nebývá to často, že v přípravných zápasech padne i červená karta, takže vy jste si dneska vyzkoušeli i hrát v oslabení, tak asi to taky bylo
k něčemu dobré, jak se říká všechno zlé, k něčemu dobré. No určitě, máte pravdu, v přátelákách červená to se jen tak nevidí. A když jo, tak já mám zkušenosti s takovou, že se vystřídá hráč, že se nehraje v deseti, ale jo, myslím si, že nám to pomohlo, protože do té doby jsme byli silní na míči, měli jsme šance, tak len o toho jednoho hráče míň nás trošku zatlačili, aspoň jsme si konečně vyzkoušeli tím, že nás chvilku těch 10-15 minut tlačí a za mě je to dobře, aspoň jsme si to tady vzadu vyzkoušeli. Tak ať se ti u nás líbí. Mockrát děkuji.